No, lidi, jmenuji se Bručlan a vítejte u dalšího videa. Takže jsem tu u posledního videa z LCE Even, protože už mě to vozidlo vážně nebaví. Po nové aktualizaci, která přišla před 1.6, jsem zjistil, že to vozidlo zpomalili. Oni to sice nepřiznají, ale je teďka pomalejší. Než se dostane na tu svoju 65 km/h, tak to chvíli trvá, předtím to bylo během chvíle, teda spíš na 70. Předtím to bylo během 15 sekund, možná 20. Teďka se vážně pomalu, a není to tím, že na to mám oddělanou posádku, je to tím, že prostě už je pomalejší a je to na prd. Ono se vůbec nehýbe. Je to hrůza teďka s tím hrát, s tímhle vozidlem. Hlavně ten zásobník je strašlivý. 3 náboje, které se nabíjí 30 sekund. Je horší než Lorraine. Teď nedávno jsem si našel jeden titulek, jak je AMX 13. Nevím, která verze, bohužel. Je tam napsané v historických záznamech jenom AMX 13. Tak tam měla původně, jak ji namontovali, jak tam měla tu 105, pak tam měla 90 a 75 mm, tak dokonce měla jak kdyby jedno dělo, kde byly dvojramený systém nabíjení, že v jednom bylo 6 nábojů, v druhém bylo 6 nábojů, takže dohromady měla 12 nábojů ve dvou zásobnících. Takže vlastně se vypráskal jeden zásobník a pak se vypráskal druhý zásobník. Škoda, že to není ve War of Tanks. Zásobníkové tanky utrpěly před pár lety těžkou ztrátu. Teda ne před pár lety. Spíše před pár měsíci. To je asi ten největší problém. Třeba Spitzel německé i na sedmičkové úrovni. 3 granáty, super nabíjení. Všechno super damage. Odřízli. Další T-37 americký light na 6. úrovni, super zásobník, 4 náboje odřízly. Největší ránu asi pocítil M41 Bulldog, ten měl 10 nábojů v zásobníku, odřízli celý zásobník, nenechali mu nic. Největší ránu, co jsem kdy ztratil na War of Tanks, tak to je před 9 lety. Tak to bylo, když jsem ztratil Waffenturak RE100. Někdo bude možná namítat, že ju nemám tady na tom účtu, je to pravda, protože tohle je můj asi 6. nebo 7. účet, který mám založený ve War of Tanks. Většina účtů padla za chybu. Mojí, že jsem byl sprostý na VG fóru, protože jako když vám odstraní oblíbený tank, se který máte skoro 300 bitev, rádi s ním střílíte bezbrané tanky a pak vám ho nejdřív upraví. První úprava se dotkla děla zásobníku, druhá úprava se dotkla průbojnosti, třetí úprava se dotkla toho a toho a celkově se to vozidlo už pak nedá. Já zásobníkové tanky mám rád, ale prostě odsud pocud. Stejně jako třeba AMX, tak ta sedmička, AMX 1375, tak ta dřív měla 6 nábojů, teď má už jenom 4. Mně zásobníkové tanky moc nevadí, ale prostě už to, už se to nedá hrát, je to pomalé, teďka ten even, než se rozjede, než jde si co si, náhodou mě někdo trefí. Jako teď mám výhodu, že tu jsou samé rajčata, že třeba ty lajti, co tam byly, tak to je jedno rajče vedle druhého, červená, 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 akorát ten škorpion byl, myslím, že zelený, světle zelený. Takže tohle je celkem v pohodě bitva.
No a ty 30 sekundový reload. Výborně. Jau! Výborně. Ty mě trefila, to je 34, neměla se stát na místě, to je taky pravda. Tady ani se mi nespot. No, protože mě spotí projeto. Tady na té posádce nemám žárovku, to je trošku na prd. Mě zajímalo, kde je ta T-34. Nějak už mě nebaví zásobníkové tanky. Pak další zásobník, co byl 59-16, ten měl super zásobník. Taky odřízli 59-16, už nemá žádný zásobník. Všechny dobré tanky, které se kdy hrály hrát, odřízli zásobník. Ivna jsem měl 1,5 roku. Udělal jsem na něm 3 perkovou posádku. Pak posádka šla na Bečeta. Pak jsem udělal druhou posádku. 1,5 perku. Ta šla na 1357. A teď tam mám posádku, co jsem našel v garáži. Takže s Bohem, Ivne. Nebudeš mě scházet, vůbec ne. No je to škoda, jako. Ivne, jako, není špatný tank. Teďka ta posádka akorát stojí pěkně za prd. Tak s Bohem. Jako já bych si ho nechal jako takovéto vozidlo, ale prostě já už nemám jako zásobníky celkem mě nevadí, ale ten reload 30 sekund, 3 náboje je to hrůza. Prodat. Nechci vidět ani to vybavení. Prodat. Propustit. 1 631 144. S Bohem, LC Even. Mám tu hodně tanků, které už bohužel. Kde ten Even? Tady je Even. Neomezeno. Takže možná za pár let si ho můžu obnovit. Stejně jako Somu, Lorainu. A nebo Carnivorna. To bylo hodně velké zklamání. Lozov. To jsem tehda chtěl mít všechny. M4. Podvozky. Panzer 4, to jsem zase chtěl mít všechny podvozky. To jsme teďka dostali. Stíhač se strojka. Upravená. SU-100 Ičko. Vánoce. Vánoce. Linie. Tady je můj první prémiák, co jsem dostal od Wargamingu. T1 E6. Tohle byly Vánoce. Tak se mějte. Ahoj.